Jak dokáže změnit vztahy v rodině Facebook? Když se řekne internet, tak tam asi vyskáčou pupínky. Internet je výborná věc, když člověk něco schání, ale je špatná, když tomu někdo podlehne. Jo. No, dneska se na maminky stal internetový fanda. Dřív bývala introvert a dneska skrz internet se poradí s kdekým, vůbecem. Co jste to tu maminku naučil? Nechtěl jsem, aby to došlo do takového extrému. No. Jsem mu moc vděčná, že mi ukázal nové možnosti. No, se radí, jak opravovat auta, a pak mi chodí radě do garáže. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Zatahuje i svý osobní věci do diskuzí s cizejma lidma. Prej, už neuděláte nic sama bez toho, aniž by vám poradil někdo jiný. Je to závislost. Je to závislost a člověk by měl být ostražitý, hlavně i k té komunikaci, kterou tam vede. Ne každý člověk, který je na internetu, je ten dotyčný, s kým si vlastně povídáme. Hezký dobrý večer i vám. Tak dnes budeme probírat opravdu takové aktuální, ale ožehavé téma s Borisem. Borise, dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Internet. Když se řekne internet, tak tam asi vyskáčou pupínky a prostě nechcete to slyšet. A když se řekne Facebook, tak už utíkáte úplně, že jo? Internet je výborná věc, když člověk něco schání, no. Ale je špatná, když tomu někdo podlehne, jo? No, my tady nejsme z toho důvodu, že byste tomu podlehl vy, ale já jsem říkal v takovým tom úvodu, a co chudák manžel, a co chudák syn, tak to jsem řekl takové dva body k tomu, aby se ukázalo, že za to všechno může maminka, manželka. No, manželka podlehla internetu přednedávnem. Dřív to bývala taková hodná, tichá holka, jo. A teď se zkazila internetem? No, neskazila se, hodná je pořád, ale dřív bývala introvert a dneska skrz internet se poradí s kdekým, vůbecem a do všeho radí. Aha. Tak, a pojďme teďka zpátky na začátek, protože vy jste říkal, že byla takový introvert, že byla klidná, hodná holka. Já, když jsem mi to popisoval vlastně, když jsem se vyptával, tak vlastně vy jste tam použil takovou větu, jako že vy dva jste si na sebe zbyli. Tak no, říkají. Tak život je pestrej. To je. Já už mám jedno manželství za sebou. Ano. A Eva byla taková, právě tou svojí neprůbojností a tichostí byla pořád taková zastrčená. Aha. Nikdo si ji nevšímal. Jo. A to mě právě na ní zaujalo, že nebyla agresivní, progresivní. Mm-hmm. A se vším vlastní dohoda. Dalo se s ní v klidu povídat. Počkejte, dohoda jako, že se vším souhlasila, takhle tomu mám rozumět. Ne, se vším souhlasila. Ne? Uměla oponovat? V oponování silná nebyla, ale uměla naslouchat. Prostě tak. Byl to příjemný člověk pro společný povídání. Jasně. Jo, takže prostě nebyl problém s ní navázat vztah. Mm-hmm. A samozřejmě člověk se pak musí o to víc snažit, aby ten vztah nějak se rozvinul. Jo? Mm-hmm, aby to fungovalo. No. Jako když je taková zakřiknutá, že jo. No. Vlastně. A tak slovo dalo slovo a vzali jste se a je no, to hezký. Po letech slovo dalo slovo, vzali jsme se, no, máme kluka, studuje. Už je velký vlastně. No. A už je z maminky taky nešťastný. No. Když budu trošku předjímat. Tak, no a právě, že internet se nám rozvíjí, že jo, pak se to dostalo do každé domácnosti. Mm. No a dneska se nám z maminky stal internetový fanda. Dokavať jí radili lidi po internetu, co se mšicema na růžích, tak dobrý, jo. Ale mšice na růžích, to je dobrý. Ale od té doby, co si na internetu radí s nějakýma neznámýma adresátama, co si má vzít večer na sebe, když jdeme do divadla, tak aha, jako už, jo, jasně, stojí před časníkem, neví, jde na internet, pak se vrátí, až takhle, jako jo, pak se vrátí a napíše, mám tam tohle, mám si to vzít nebo ne, a takhle se radí, až se oblíkne. Mě začínáte děsit, no, protože moje fantazie pracuje strašně moc rychle a já si potom už jako představu, o čem všem se radí, jako jo, to je, no, ta skříň, musím říct, že ještě dobrá. Skříň je ještě dobrá. To je ještě jako docela dobrý, i když ty mšice a růže, to se mi líbilo možná víc.
Víte, ono je hrozně těžký, ale některé věci ukočírovat, a teď to řeknu zase úplně z jiného soudku. Já jsem říkal, že vlastně máte dospělého syna, který svým způsobem za to může. On to maminku naučil. No, tak to byla jenom technická stránka věcí, že jo. Jak to zapnout, co tam naklikat, aby jsem se na ten internet připojil. Jasně, jak si založit profil a prostě tady. A mě, jako, naučil to i mě, jo, co si udělávat. Protože my, starší generace, ten internet, hůř se nám to dostávalo pod kůži, ale už je to tam. Jo. A vy se neradíte na internet? Takhle, pokud se mi porouchá něco na autě, co bych byl ještě schopný opravit sám, tak samozřejmě kouknu na nějaký internetový diskuze a zkusím to udělat. Jo. Když už je to nad moje síly, tak jde auto do servisu. Jo. Ale prostě ten internet je dobrý. Nic proti němu. No. Všechny ty rady, porady, výborný. Ale když už pak člověk zatahuje i svý osobní věci do diskuzí s cizejma lidma, jo, který jasně, ještě rozumím, navíc vůbec nic nevědí a raději nesmysly, tak jako to už pak skutečně začíná bolet. Zkoušel jste to vaší ženě říct jako takhle, jako úplně napřímo? Tak jak to říkáte teďka nám tady? No, tak zkouším jí to říct, vysvětlit, ale a? Protože pro ní je to nová cesta, jak se realizovat, jo, takže to neslyší. Prostě chce jít touhle cestou, chce ten internet používat, chce se domlouvat a užívá si to. No, my jsme vás poslechli s tou vaší, nebo vyslyšeli vaši prosbu, abyste byli tady, proto aby jsme jí všichni tak nějak dali najevo, že internet má opravdu dvě stránky, tu dobrou a tu špatnou. A že ne všechno, co se zdá být na internetu anonymní, tak je anonymní. A na druhé straně ne každý člověk, který je na internetu, je ten dotyčný, s kým si vlastně povídáme. To je, víte, když to vezmu úplně běžně, tak možná vy, já, někdo jiný má na profilu svoji fotku a víte, že to je teda Boris a že to je Honza, že to je Zdena. Na druhé straně tam někdy vidíte profil a je tam kočička, motika, trakař a nevím co, a jmenuje se Vanda, že jo? Takže to jsou ty dvě stinné stránky, které jsou. Myslíte si, že to dokážeme vaší paní vysvětlit tak, že Eva zkrátka pochopí, že to, co bylo dřív před internetem, před tím povídáním si o soukromí, tak že bylo lepší, že to bylo hezčí? No, tak je to zdravá, inteligentní žena, měla by to pochopit, ale bohužel ta síla toho internetu je taková, že zatím se mi to nepodařilo jí obrátit. Víte, kolik znám zdravých závislých lidí na internetu, kteří opravdu, to není minuta, kdyby tam nebyli. No to, jo, takhle minuta, já vím, že jsou to hodiny. No, a ty hodiny se skládají z těch minut a ono zjistíte, že potom ten člověk sotva spí, takže prostě je to závislost. Je to závislost a člověk by měl být ostražitý, hlavně i k té komunikaci, kterou tam vede. Vaše paní je tady. Moc nerozuměla tomu, proč jí sem zveme, proč jí sem zvete hlavně vy, protože jí by v životě nenapadlo, že vy půjdete do televize. No, nejsem až takový extrovert, abych se takhle publikoval, no, ale spíš jsem spoléhal na jakoby ten tlak mediální, nebo ten tlak toho studia, těch lidí, kteří se dívají, poslouchají, že by mohla otevřeně uslyšet to, co je třeba, jo, že ten internet omezit v nějakým rozsahu. Jo. Já vám slíbím jednu věc. Nevím, jestli budete překvapený vy, ale ona bude překvapená určitě, protože máme pro ní překvapení. To je jenom, abyste věděl na začátku, že máme, nechci říct, taktiku, zbraně, které dneska tady použijeme. No, jestli se vám podaří to přemluvit, to nevím, rozmluvit. To nevím, jestli se nám to podaří. Každopádně, co vím, že Evu přivítáme tady, budete tady pospolu, budete si moc některé věci vysvětlit vzájemně a možná jí i některé informace vyvrátím nebo potvrdím já, protože to přece jenom s internetem trošku umím. Paní Eva. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak pojďte, Evičko. Posaďte se.
Pro člověka, který je spíše introvert, přijít do studia, to musí být katastrofa, že jo? Ano. Já vím, že jste to říkala ještě vzadu. Že sem prostě nejdete. No. Že sem nejdete. Jste tady. Nechtělo se mi. Chápu. Stydíte se? Trochu ano. Tak se nestydte. Udělejte si pohodlí, tak jako doma v sedačce, prostě úplně. Úplně, ať je vám tady hezky, ať je vám tady... Dobře. Fajn. Děkuji. Toho pána milujete, že jo? Ano, miluji. A vašeho syna taky. Ano, mám ho moc ráda. Jste vděčná, že vás naučil pracovat s internetem? Jsem mu moc vděčná. Vy jste se teďka tak rozzářila, jak se řekne internet. To je... Jsem mu moc vděčná, že mě to naučil a že jako mi ukázal nové možnosti. Hmm. Že jako se můžu stýkat i s dalšími lidmi, s kterými třeba bych jinak jako se nedostala do styku. Já teďka budu říkat, jsem tam takové ošklivé věci, ale nemyslím to vůbec zle. Dobře. Začnu tou první. Buďte ráda, že se možná s některými vůbec neznáte. To je taková první věc, protože ono je to, jednou říkala moje kamarádka, internet snese úplně všechno. Pokud člověk na internetu komunikuje, a budeme se bavit i o tom Facebooku, máte založený profil, musím říct, že vám to sluší i na fotce, kterou tam máte. Takže děkuji. Potud je to, prosím, potud je to všechno fajn. Pokud tam člověk má ty svoje přátelé a získává nové přátelé, s kterými si rozumí, tak je to všechno v pořádku. Je to fajn, ale měl by být ostražitý ke svému vlastnímu soukromí. Teď mi řekněte to, co tady říkal teďka váš muž, jakože už tam máte takové ty rádkyně, kamarádky, přítelkyně, které vám radí co na sebe. No, tak trochu, jako mi poradili a jako víceméně jsem se ptala, jako třeba jak dostat z prádla fleky a takovýhle. To je dobrý, to je praktický. Když to mi to nešlo, nebo vyčistit sporák a tak, další jiné věci. Jasně, takže teďka máte prostě úplně krásnou svítící domácnost díky Facebooku. Tak to ne, tak jako něco jsem taky zjistila jinde než na Facebooku, ale... Ale tam se dobře povídá. Ano, je takový člověk anonymní. A můžu se zeptat, teďka jste řekla slovíčko anonymní. Znáte někoho z toho Facebooku, koho jste dřív neznala? Teď myslím, jako že jste se tam s někým seznámila, kdo vám dává rady a přitom jste ho ale naživo nikdy neviděla? Jo. Těch je hodně, že jo? Ano. Těch je hodně. Těch je víc než těch, které znáte osobně, že jo? Tak půl na půl, no. A jsou to ženy většinou, nebo jsou tam i muži třeba? Jsou tam ženy i muži. Mm-hmm. No to jsou ty auta, to je jasný. Jaký auta? No se radí, jak opravovat auta, a pak mi chodí radí do garáže. Šetřejší než já. To je pravda? Jo? Se... Jo? No, je to... A vy rozumíte autům? No moc ne, ale jako... Ale radit umí. Rada nic nestojí. To mě nenapadlo. Já jsem chápal pořád tu zahrádku, ty skvrny, to jako tomu rozumím. A kdybyste byla fanda do motorek, nebo do aut, nebo prostě nevím, do letadel, tak by to bylo taky pochopitelný. Takže to je tak, že máte problém s autem, vy se zeptáte na internetu, nejede nám to, máme tam něco, svítí a oni vám poradí a vy to jdete říct do garáže manželovi. Ano. Můžu poradit, jestli by to nepomohlo. Pomohlo to? Ne. Ne. Protože pak by to bylo dobrý, jako kdyby to aspoň pomohlo. Povídáte si i o soukromí na internetu, tak jako třeba začíná to receptem a končí to třeba tím, jako že jste s manželem spolu už třeba hodně dlouho a jak osvěžit vztah a podobně. Tak to jsem zatím ještě neskoušela. Aha, tak jsem vám dal teďka radu, že jo? Ano. Musíme mlčit někde. Recepty ano, ty jsem jako to. A dá se to jíst? Něco ano, něco nebylo poživatelný. A to nechtěl ani pes. Můžu teďka se dostat k té vážnější notě, protože váš muž a váš syn jsou teďka trošku bezradní, protože ono to vypadá jako hezké povídání o internetu a o sociálních sítích. Na druhé straně, vy jste tam teďka u toho počítače poměrně hodně.
Asi ano. Mm-hmm. Asi hodně. A navíc prej už neuděláte nic sama bez toho, aniž by vám poradil někdo jiný, že potřebujete mít takovou tu jistotu, že když chcete něco udělat, tak se poradíte a teprve, když vám ten názor potvrdí více do těch kamarádek, tak to uděláte. Je to tak? Někdy ano, někdy ne. Ale jako poradím se, no. Myslíte si, že to je dobře? Víc hlav, víc ví. Ale musíš používat taky svůj rozum. A ne se ptát pořád jenom holek. Ještě k tomu cizí. Tak jak jste to dělala dřív, když vlastně jste ještě na tom internetu nebyla? To jsem šla za manželem, když jsem si nevěděla s něčím rady. A to bylo fajn, ne? No, bylo. Bylo to fajn. No, mohlo by být i nadále. Viď? A není to tak, že teďka vlastně jste ho tak trošku odstavila na vedlejší kolej a to, co jste nikdy nedělala, že byste mu radila, tak mu teďka radíte a on si s tím neví rady? To si nemyslím, že bych ho odstavila na vedlejší kolej. Když jste pořád u toho počítače? Tak proto mu jdu poradit, aby nebyl na vedlejší koleji. Já se na vás tak jako opatrně, já vás nechci vylekat jako úplně, jo, to je, protože když mi váš muž říkal, že jste spíš introvertní člověk a že jste hodná, že jste taková milá, tak já k tomu musím dodat ještě roztomilá. A vy jste pro mě taková eterická bytost, taková jako, že ve vás není žádná zloba, žádná zlomyslnost a já bych vám teďka nejraději vyjmenoval 10 věcí, proč od toho internetu utéct, ale nechci to úplně dělat, protože zase říkám, člověk pokud se cítí obklopený dobrými lidmi a cítí se být spokojený a šťastný, tak to může být docela fajn. Neměla jste někdy touhu, Evy, se s někým, s kým si píšete, sejít? Jako, že byste si dali třeba skleničku vína v kavárně, nebo kafe, nebo... To jsem se trochu jako... Bála? Bála. Ano, to jsem se bála, a protože... Jako, špatně se seznamuji a přece jenom to už by byl pro mě moc osobní kontakt. Takhle to je jako takový pro mě akorát. Jasně, takový dostupný. Ano. A člověk vlastně všechno to, co napíše, tak to jenom napíše, ale... Nemusí nést jako do důsledku ty následky až takový. A je to tak, že když vás ten člověk náhodou přestane bavit, tak ho prostě zablokujete? Ano. Zajdete si někdy s nějakou svojí kamarádkou, ale teď myslím opravdovou kamarádkou, pokud nějakou máte, zajdete si na kafe? Jo, zajdeme si. Ale sice už teď tolik ne, ale jako občas ano. Když zrovna nesedíte u toho internetu? Asi tak. Ona je taková bezelstná, musím říct, vaše paní. Ona opravdu co na srdci, to na jazyku a není tam nic, co by bylo zákeřného, což teda je... Já neříkám, že je zlá. Ne, to já vím, vy jste ji vychválil. Jenom závislá, já vím. Ona je to z... Představte si, že by vám nešel prout. Ano. Celý den. A nemohla jste být na internetu. Co budete dělat? Tak to bych si asi vzala knížku. Zvládla byste to s tou knížkou? No tak dřív jsem to zvládala, tak snad jo, ještě, jakž takž. Byla jste někdy v internetové kavárně? Jednou. To se mi moc nelíbilo. Není to útulný, že jo? Je to... No, je to takový... Člověk se pořád dívá, jestli kolem něho někdo není, kdo mu do toho kouká. Přesně tak. Kdy jste byli naposledy na dovolené? Vy dva. Aha, tak to už je dávno. Jak už lidé vzpomínají a dívají se a hledají pomoc u toho druhého, tak jako kdyby ta otázka vůbec nepadla. Takže nic. Vůbec prostě 3 roky, 4 roky, 5 let. No, asi tak. Nic.
Dávno, prostě dávno. Já jsem jenom chtěl říct, že dovolená je někdy fajn, jakože když se jede třeba do lesa na Šumavu, jsou tady místa prostě, kde vůbec není signál, že to je úplně super. Člověk si fakt připadne prvních pár hodin jako bez duše, bez ruky, bez všeho a potom si strašně rychle zvykne na to ticho, na to, že mu nic nevrní, nepípá. To bychom mohli zkusit. To byste mohli zkusit, to by bylo... Já si to promyslím. Zkuste to. Ono to povídání se bude stupňovat, protože já jsem to říkal, než jste přišla, že máme překvapení pro vás. Překvapený bude možná i váš muž. Syn, když vezmu vašeho syna, tak mladí lidé jsou opravdu dneska tím myšlením a vůbec tím, jak užívají moderních vymožeností úplně někde jinde. Chodíte si za ním pro radu, když si nevíte rady, s internetem, s počítačem? Ze začátku jsem chodila. Teď už nechodíte? Teď už nějak moc ne, teď nějak. Jako už to zvládáte? Celkem ano. A nebo mi chcete říct, že když to nezvládáte, tak vlastně se zeptáte na tom internet? No, taky. Se poradím. Jestli s něčím nevím rady. Je to rychlejší. Lichotil vám někdy někdo na internetu z těch mužů, kteří vám třeba občas napíší? No, taky občas. A to jsem pak blokovala. Proč? No, protože má mě, ne? Ne, taky... Jako mám manžela a jako neměla jsem zájem nějak dál pokračovat. Jasně, nějaký pokušení, nic takového. Prostě raději zablokovat rovnou, než by se stál průšvih. Ano. Kdyby vás někdo pozval na rande, šla byste? Ne. Vůbec ne. Zase byste ho zablokovala rovnou. Ano. Tak teďka vám řeknu takovou jednu katastrofickou verzi. Ale to je jenom, jako tím vás nechci lekat. Představte si, že si budete psát s kamarádkou, budete si psát rok, dva, potom vás vytáhne na kafe, abyste se konečně seznámili a vy přijdete do té kavárny a bude tam sedět chlap. To snad ne. To snad jo? Co byste udělala? Tak to by bylo první a poslední setkání. A už byste nikdy na žádný nešla? Ne. A jak byste potom poznala, které ty další kamarádky z internetu jsou kamarádky a nejsou to chlapy? Tak s tím člověkem by to určitě bylo první a poslední. Jasně. A pak bych se hodně rozmýšlela, jestli mám jít na další. A začala byste ty ostatní, který tam máte, tak nějak jakože kontrolovat? No, spíš si ověřovat, prověřovat. To jsem ukázal jenom začátek, který je zrovna ten jeden z nejhorších, jako musím říct. Já jsem mluvil o těch překvapeních. Je to jedno překvapení, o kterém vůbec nemáte ani tušení, že tady je. Je to váš syn. Jsme si ho pozvali. A prosili jsme ho, aby vám nic neříkal. Aha. Aby to bylo takový, jako že máma, táta, že se tak nějak budete smažit tady. Tak to děkuju. Můžu ho pozvat? Ano. Určitě. Jo? Romane, prosím. Co jste to tu maminku naučil? No, nic to, jako na začátku to vypadalo tak, že vlastně, když přišla a ptala se mě na nějaký rady, tak jsem si jako říkal, že to bude pro ní něco novýho vlastně, že jo, že se i něco přiučí, ale nechtěl jsem, aby to došlo do takovýhle extrému, no. Bylo to jako, už je to přestřelený a už i mě, potom chodák táta doma. Vyčítal vám to táta někdy? Naštěstí ne, jako nevyčítal, ale je mi ho spíš líto jako z mý strany, teď to štve mě, než to, no. Jakoby jsem teďka vlastně na vejšce a mamka taky pak má rady z internetu i na tu vejšku, na mě útočí. A jaký? No vlastně, teď jsem měl takový, že jsem nedal první zkoušku a přišlo tam vlastně nějaká rada, že prej, jak statisticky 60% lidí, co nedalo první zkoušku, nedodělá vůbec bakaláře, ne? A což vlastně jako mě přijde úplně hloupý, protože jako OK, tak byl to pro mě nějaký skok, že jo, z té střední,
na tu vejšku, tak jsem to nedal, no ale jako jde to dál, no prostě i mám nějaký zájmy, koníčky, že jo, tak jsem se i to, tak jsem se úplně neučil, ale dám to příští prostě pokus, bude jako jasnej, nebo... Člověk se víc zaměří a prostě udělá. Vůbec, že bych to nedal, jako jo. A pak vlastně takhle útoky, pak vzniknou doma hádky kvůli tomu, a takže jako... Až takhle? To vám zase poradila nějaká dobrá duše, jako o té vejšce, o těch 60%? No. Pak když si říkám vlastně, co táta musí doma s mamkou jako je takhle jako dobrý, to, tady je to tak, jenom zatím u oprav auta. To je, to... A pak si vlastně jako řeknu, že za to můžu já, jde to až ke mně, no. Tak... Což je pravda. Tom, je to pravda, ale nebylo tak myšlený, že na začátku jsem to myslel dobře, že vlastně, když se mě zeptala na jako, že potřebuje pomoc s těma kytkama něco, říkám, můžu se tady podívat na internetu, ale samozřejmě musí to brát jako i rozumně s svým rozumem, že jo, ne úplně si brát prostě jenom z toho internetu, co tam přečte, no, takže. No, a to buďte rádi, že jste začali u kytek a ne u domácí lékárny. Protože to byste měla všechny nemoci. Teda celá rodina byste měla všechny nemoci. Každý pupínek má několik druhů závažných nemocí a každý kašel a každý píchnutí někde. Ne, já to teďka říkám jenom z toho důvodu, že se chci zeptat ještě na jednu věc, kterou mi říkal táta, nevím, jestli to úplně pravda. Jste byl na koleji, na který nejste? No, taky jedna rada z internetu vlastně. Taky jsem z toho úplně neměl radost, že vlastně mamka dostala, asi někde nepřečetla, nevím, kde to přesně bylo na internetu, jakou radu, že vlastně ta kolej, na který bydlím, není bezpečná, jo? Že se tam prostě něco stalo. Tak to zase byla hádka doma, že jo? To jsem přijel na víkend a byl zase hádka, úplně teďko nerad tam jezdím. Fakt ten víkend, aby jsme se nedostali do konfliktu, protože jako mně to přijde hloupý. Já mám prostě lidi kolem sebe, který chci mít, který jsou jako, který nejsou žádný průseráři, tak proč bych já měl dělat to? OK, jako jestli se to tam stalo, ale neudělal jsem to já, ani mý lidi kolem mě, že jo? Tak... Mm-hmm. A musel jste odejít z toho privátu, teda z té koleje, nebo? No, nemusel asi, jako, ale se sebou dohadoval, no. Přistoupil jsem na to a přestěhoval jsem se na jinou kolej, no. Evi. Ano? Teď se culím. Jako měsíček. Ne všechno, co se píše na internetu, je pravda a ne všechno, co se píše na internetu, je tak velká pravda, že by to někomu ubližovalo. Romane, vy sám máte jako Facebook, takže tam to je, tam si dáváte spousty fotek a... Facebook super, jako... Díval jsem se a tak dále, no bezvadný, ale chci se zeptat jako na jednu věc. Třeba ta sociální síť dobrý, že já to používám, že si domluvím nějakou schůzku, nebo tak. Ale jdu na tu schůzku a ne, že si budu prostě to... Není to virtuální, takhle, to jo, jsem se chtěl zeptat. A mám že je v tom virtuálním světě a tak samozřejmě úplně neví, co tam může postovat a co ne, takže... Až v nějaký míře mě strapňuje před kamarádama, jo. To potom taky dostávám, potom ještě z téhle stránky to. Ale jako ne, že bych to nenazlí, jenom prostě... A vy máte maminku přidanou v přátelích, jo? Aha. Potvrdil jsem jí to. Jako třeba tátu tam mám taky, ale to si jako pošleme nějakou fotku, jenom když mu třeba jako něco bych chtěl, nebo se mě zeptá na něco, tak mu to pošlu, jo, okay. Ale jako v pohodě, prostě žádný nepoustuje tam nic, tam nesedí prostě. Já vím, že maminka je taková aktivní, ona toho zvládne za den několik, teda to je... No. A ono ještě navíc, jako vy to máte takový otevřený, široký veřejnosti, jako že to nemáte tam to svoje soukromíčko, že si jenom někoho přidáte a oni to vidí úplně všichni. Já jsem se díval, že vy, když se na něco zeptáte, tak to je prostě lajna těch vzkazů, která je a přečí celé očekávání počtu přátel, které tam máte. Takže tam se celá republika semkne ke vě, a všichni si s váma chtějí povídat a tak dál, a tak dál, a tak dál. Nebojíte to se, aspoň že... bylo co k čemu, a někde je to fakt až jako hloupý a... Jasně. Tak to. No, vy jste tady jako taková opora oba dva. Táta to vymyslel, že tady jste. Vy jste přišel, protože chcete pomoct tátovi. Maminka je tady chudák, teďka taková jako prostě... V opozici. Ano, a v opozici a no, trošku na pranýři. Nechceme jako útočit, být na ní jak to. My to myslíme jako dobrým, ale chtěli bychom, aby se to posunulo, aby prostě třeba začala s těma kamarádkama chodit i ven. Na kafe. Na kafe, aby byli skuteční. Tak, aby to nebylo jenom virtuální svět, jako v tom žít. Není to i nebezpečný. Samozřejmě asi i snažím se pochopit jí, když byla vždycky introvertní hodně, jako nekomunikovala s těma lidma, tady se prostě cítí trochu asi líp, ale
není to ten správný směr, no. Víte, co je zvláštní, vy jste mi psal, že vaše žena byla je introvertní, když se to tak nějak jakože spravilo, že vy jste taky takovej člověk, který je spíš klidnej a úplně jako jste nebyl nikdy, jako abyste nějak mluvil nahlas a já nevím co všechno, ale máte syna, který teda jako ten jede. To má po dědovi. To má po dědovi. Ten se nestratí v životě. Ne. Já jsem si vzal zase jako to, že bych takový jako přesně opak. Nechtěl být, no. Jo. Takže... Oni se takhle líbí, balí lásky a podobně, no. To je, je to lepší. Já jsem maminku před chvíli vyděsil. Já jsem jim vyděsil tím, že když se bude psát s nějakou kamarádkou a nakonec se s ní domluví, že s ní půjde na kafe, takže to může být chlap. Což může. A stalo se to. Na druhé straně je pravda, že si můžete psát s kamarádkou, která vám dává nejvíc rad a může vás ovlivňovat ve spoustě věcí, které tady dneska vůbec nezazněly. Může vám radit, jak na manžela, aby byl šťastný a spokojený po tolika letech manželství, a to už teďka říkám tak, jak to je. Může vám radit o tom autě, může vám radit o motorkách, protože pánové jsou fandové jak do aut, tak do motorek. Můžou vám radit, jaké jim máte kupovat dárky, když mají narozeniny, aby jim to udělalo radost. Navíc vám můžou taky radit, jak zacházet se synem, když se poprvé zamiluje a podobně, byť asi vztahu už za sebou pár má nebo známostí. To všechno kamarádky prostě můžou. Do té míry, dokud si člověk vlastně tak nějak tváří tvář dokáže říct, jestli ta kamarádka má tolik vědomostí a tolik zkušeností životem, anebo jestli je to všechno jenom jako. Boris by byl rád, kdyby se jeho manželka vzpamatovala. No, manželka podlehla internetu přednedávnem. To stejné by si pro svoji maminku přál i její syn. Chtěli bychom, aby se to posunulo, aby prostě třeba začala s těma kamarádkama chodit i ven, no, aby to nebyl jenom virtuální svět. Jako. Co všechno dokáže změnit v rodině Facebook? Zatahuje i svý osobní věci do diskuzí s cizejma lidma. Prej už neuděláte nic sama bez toho, aniž by vám poradil někdo jiný. A co falešného a pravdivého na internetu najdete? Znáte někoho z toho Facebooku, kdo vám dává rady a přitom jste ho ale naživo nikdy neviděla? Jo. Těch je hodně, že jo? Ano, těch je hodně. Těch je víc než těch, které znáte osobně, že jo? Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Já jsem slíbil vašemu muži, že se vám pokusíme otevřít oči. Ne všechno, co se píše na internetu, je pravda. Můžete mi říct, já si vezmu na pomoc tahák, když se vybaví přes dívka na internetu sluníčko, a já schválně neřeknu to celé číslo, ale řeknu jenom 3 jedničky. Sluníčko, 3 jedničky, ono je tam víc. Vybavujete si jí? Ano, vybavuji, moc dobře. Moc dobře. S ní vlastně komunikujete hrozně často, že jo? Ano, dost často. Tam možná šla i ta nějaká rada na mě. Šla. Ano, šla. A vy víte, že má životem hodně zkušeností, že si prošla spoustou věcí. A teď vám řeknu jedno tajemství. My jsme jí malinko podvedli. Ono se to nedělá, ale kdyby jsme jí sem pozvali jako sluníčko s tím Nikem, s těma 3 jedničkama, a kdyby jsme jí řekli, proč má přijít, tak by sem asi nepřišla, ale celou dobu měla teďka na hlavě sluchátka, takže z toho, co tady padlo, neslyšela nic. Aha. A myslí si, že sem přichází proto, že zvládá bravurně sociální sítě. A je to právě ona, Věra, která vám předává tolik zkušeností, která je tak protřelá životem, že rozumí autům, motorkám, internetu, vaření, oblečení, výchově dospělých dětí. Má to jeden háček, je jí 27. Věra přichází. Dobrý večer. Jirko, já vím, že vám sundali sluchátka teprve teď a že jste slyšela jenom to, že přichází Věra, který je 27, tak já jsem napřed rád teda, že jste tady. To za prvé. Za druhé, já bych vás rád seznámil. To je Eva, se kterou si píšete. A večer. To je sluníčko. 3 jedničky a ještě navíc.
to je její syn. Roman, to je její manžel, Boris. Já se omlouvám malinko za tu podlost, ale internet je prostě takový. Tam člověk něco napíše, něco řekne, na něčem se dohodne a pak se stává to, že skutečnost je úplně jiná. A já se vás teď napřed zeptám, máte motorku? Já nemám motorku. Máte auto? Taky nemám auto. Máte řidičák? Mám, ale neřídím. Jako by ho neměla. Máte manžela? Ano. Mám manžela 8 let, jsme svoji. Potom máte taky 3 děti? Ano. 2 s jiným tátou, 1 s tím současným tátou? Ano. Pak máte vlastního tatínka, který je hrozně fajn a je na vás pyšný, musím říct. Na to víte jak? Jste se s ním bavil? Mhm. Protože jsem potřeboval vědět, kde berete všechny ty cenné informace o motorkách a o autech. Můžu se zeptat na ten virtuální svět, na ty všechny zkušenosti a rady? Vaše děti jsou malé. Ano. Na vysoké škole jste nebyla? Jsme skoro stejně starý vlastně a máma dostávala rady vlastně od skoro stejně starý jak já. Pak bylo oheň na střeše doma, to je... Řekněte mi, co je vlastně internet? Poděkovat teďko. Co je pro vás internet a vůbec takový to jako dávat rady, a teď to nemyslím nijak špatně, dávat rady takovým ženám, jako je třeba paní Eva? Tak já internet, protože mám spoustu času, tak tam chodím, abych sama vlastně se vzdělávala, takže dostávám, nebo jsem v různých skupinách, v různých diskuzích, pročítám je. A osobně mi to pomohlo v mém životě. A když to teda pomohlo mě, tak jsem si řekla, že bych mohla ty rady taky předávat dál. Víte, ono, když člověk radí ve věcech, kterým třeba rozumí, tak je to fajn. A pak ještě chápu, že člověk, když se vás zeptám na to, jestli se vám líbil nějaký film, tak mi řeknete svůj názor. A já se podle toho prostě buď zařídím, že si řeknu, aha, tak je tolik podobných názorů, tak na ten film nejdu, anebo naopak si řeknu, sice se to tolika lidem nelíbí, ale na ten film půjdu já sám a udělám si vlastní názor. Napadlo vás někdy, že svými radami, které mnohdy nejsou podloženy vaším prožitkem, ale jsou zase jenom z jiných životů a z jiných diskuzí, můžete měnit životy jiných lidí, jako třeba Evy? A tak mě by nenapadlo, že člověk vše, co mu napíšu, že tomu uvěří. Jako, každý má přece svoji hlavu. Tak Eva je dospělá žena, která... Svoji hlavu ano, ale je... Svůj názor. A já si osobně nechám ráda poradit od jiných, ale pořád jsem to já, kdo to udělá podle sebe. Já vím, ale vemte si, že je taky spousta lidí, kteří lavírují mezi tím, co je správně, a když je někdo, kdo ho utvrdí, v tom, že ten názor, který mu sděluje, je ten jediný správný, no tak se tak prostě třeba rozhodne. Je pro vás překvapením, že je tak mladá, že jo? Ano, veliké. Kde tomu všechny ty problémy? Představte si, že byste seděla doma, psala si s někým, kdo vám bude udílet rady, a třeba za 2 roky zjistíte, že vám rady pro výchovu udílel váš syn. No to snad ne. Ve světě internetu jde úplně všechno. Tak jako jste si myslela, že... Asi by to nebylo nic těžkého založit si nějaký takový profil a vlastně posílat takhle rady. Když to vidím potom, jak se to dostává ke mně, takže mohl bych to udělat úplně stejně. Samozřejmě to dělat nebudu a... Nikdy jste ji neviděla. Profilová fotka je sluníčko. A za sluníčko se schová každý. To ano. Já jsem slíbil vašemu muži, že se vám pokusíme otevřít oči. Že
začnete o těch věcech víc přemýšlet, že být na internetu je jedna věc, trávit tam nějaký čas je druhá věc, ale věřit všemu, to je třetí věc. Váš muž říkal jednu hezkou větu. Ať si dělá, co chce, ale ať má pořád ten svůj rozum, tak, jak ji miluju. Já o tom popřemýšlím. Já nechci, abyste se teďka styděla, abyste se červenala. To nebylo myšlený špatně. Věrko? Vám se musím omluvit za ten podvod. Taky není myšlený špatně, ale někdy je to o tom, že taková ta správná identita. Vy jste mi je teď odhalil vlastně, ale... Já vím. Teďka sluníčko už nebude sluníčka. Jsem to musel mráček asi. Stačí, když tam budete za Věru. Dobře. Snažím se každému, i z toho svého osobního pohledu, když se mnou chce někdo komunikovat na internetu, tak prázdné obrázky a profily bez fotek jsou strašně anonymní a tam se fakt vleze všechno. Já se spíš divím, že Eva se nikdy jako by nepěděla po mém životě a nezeptala se mě vlastně, kolik mi je let, jestli mám rodinu. Protože vám věřila. Protože když si někdo dával rady, kterým asi prošel, pokud někdo uměl opravit motorku a pokud někdo uměl opravit auto, tak chtěla udělat radost manželovi. No, pomohlo to? Nepomohlo. Když nám to doma rozbilo asi, ale jestli se neotevřou oči, tak už nerad jezdím domů, nebo jezdím samozřejmě za tátu domů, rád ho navštívit, protože beru i zodpovědnost sám na sebe, ale potom na druhou stranu tam nerad jezdím a když to bude takhle pokračovat, už tam nepojedu vůbec. No. To radši budu na té koleji, i když už jsem na jiný, ale budu radši na ní, než aby byl doma. Mamča to přehodnotí. Třeba, možná, tady vzniklo jedno přátelství, které bude opravdu skutečné, které bude tváří tvář, protože já si myslím, že věk v přátelství nehraje roli. Hodně štěstí. Děkuju. A méně internetu. Mějte se, hezky pozdravujte tátu. Děkuju. Morise, hodně štěstí. Naschledanou. Taky hodně štěstí, na vejšce, ať se daří. Ať máma nemá starost. No, přátelé, internet, tak já se rozloučím trošku prakticky. Prostě všichni se společně sejdeme na Facebooku. Mě tam najdete takového, jaký jsem. Naschledanou.